Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Ronaldo zpátky v Manchesteru. <laughs> Kurva, jsem nadšený. Zdraví vás, dvojice, velká práža. Ahoj. A ne, prostě Ronaldo je zpátky v Manchesteru. Bo to tady dneska jde. Ale bude to fakt krátký. Dneska to bude výjimečně krátký, protože mám jenom nějakých asi 35 minut a pak musím letět pryč, ale nemohli jsme to nechat ujít, protože včera večer Ronaldo, Ofiko, Manchester United, sedmička, zpátky, život snen splněný. Můžu ukončit. Už. Není na tomhle světě co dokázat. Prostě. Když se Ronaldo vrátil zpátky, už není nic víc. No, velko řekni to <laughs> tak samozřejmě, samozřejmě byl jsem nadšený, už zaspával jsem vlastně 27. pojem to takto, nebo 6. Na svoje meniny jsem zaspával s tím, že Ronaldo jde do City. Ale vravím si, no ok, kapitola skončila v United 2009, no, získali to útočníka, budeme v píči jakože další dva roky, ale tak už to asi nezmeníme. Člověk ráno vstane, stále je do City, stále je do City, zrazu 11 hodín, vreja United, vravím si, opa, ideme na to prejde pol hodina, City už v hre nie a vravím si, je to Roma Hoši! A v tom přišla obrovská eufória, obrovská radost. Lebo člověk si uvedomí, že ten Ronaldo je nakoniec späť. Ako vravím, som mega šťastný, že neodišiel do City, ale nejako som to neprežíval, hoci ono to v hovorili o tom, že je to velmi blízko. snažil som, možno som sa to snažil v hlave ako potlačiť, že ono se to nestane, alebo som si to nevedel nejako pripustiť, ale ja som ešte si jej písal s Liemom z Manchester City a vravím, no tak pôjde do City, no akože, neviem, ja som to ne, fakt nějak ten, ten, mm -hmm. to neprežíval, že pôjde do City. Keby sa to možno udialo, tak by som sa možno zosypal, to neviem, ale nejako som to asi v hlave blokoval, no ale už keď potom napísali Fabricio Romano, že a United je v si, to už není šanca, že by šel do City, myslím, to není šanca, že by šiel do City, No a nakonec to klaplo za 15 milionů a 8 v bonusoch, 23 milionů Ronaldo, prostě <laughs> PP stal 80, Pape bude stať 180, Tiež s ročním kontraktem, jako vím, samozřejmě mladý a všetko, ale za 15 milionů máte Ronalda, jako to je výsmech totálně, jakože seriózně, pozdravujeme nášho obľúbenca Solankyho. Je yes, solanke, solanke stále více Grunaldu, kámo. V se světě mi žije. A i Takže... Braidway je král, kámo. Ten příští rok bude mít tu desítku. Ale jak... Já jsem předpovídal, že ji bude mít už letos, ale příští rok už ji musí dostat. Snaď. Takže tak, ne kámo, šílený úplně. Hele, já jsem třeba vůbec nebral vážně, že půjde do City reálně. Já jsem s tím ale vůbec jako nepočítal. Jako v první řadě je ta věc, že jak jsem, já prostě nemám, já teďka už jsem začal teda sledovat na Instagramu Fabrice a Romana, ale jinak já jak nesleduju prostě vůbec nic ohledně spekulací, tak já to hlavně ani nevěděl, že mě lít do City. Já jsem to jakoby zachytil na nějakých těch stránkách, jakoby, ale víš jak to je, prostě bulvár, že Ronaldo do City, říkám, jako prostě, dva dny to co. reálně ale... už žilo, aj Fabricio Romano písal, že no. prebiehajú diskusie, bla bla bla, a ako náhle napísal Fabricio Romano, že odchádza z Juventusu a potvrdil to je Allegri, tak na jednej straně jsem byl taký, že OK, že no, určitě dosť ale na druhou stranu, kde inde má ísť. Tam jiná in, in, možnost nebyla, kámo. V momente, kdy, no, kdy zveřejnili Mbappého, jakože reál, tak já jsem počítal s tím, že půj... nebo já jsem očekával po tom, co řekl Allegri, tak já jsem čekal, že prostě po něm půjde Paříž. Víš, jako místo Mbappého prostě, aha, že Mbappého aha. jde a ve Ronaldo. A je, je, já, jsem úplně, já jsem s tím kámo, já jsem vůbec jinou možnost ani nepřipouštěl. Tak to mi nenapadlo. Kámo, kdyby sk... do City, tak jsem třeba to prvíčel. mi, to mi vůbec nenapadlo skrz to, že prostě uh, Ronaldo povedal, že kapitola v Madridě je uzavretá. Dával tři dny před tím nějaké Jo, ale, ale, já se nebavím o Ronaldovi a o Madridu. Já se bavím o tom, že Mbappé do Realu a Aha, já, jako já, Už mi to doplo. No, to, to, mi vůbec nenapadlo. Si vravím, mm. že nikde inde nepůjde, mm -hmm. len do City. Jakože ty špekulácie boli už dosť silné o tom City, potom oficiálne vyhlásenie, že končí v Juve, si, veď o něho nikdo reálne ani akože nebude mať záujem, alebo ako to povedať, tak nakoniec končí City, akože uprednostní, mm. ne, neostane hrať v Juventus, ale aby nešel do City, tak vravím si, tak toto je v prdeli. No, jest, tak no. si vravím, no, tak bude v City, no. Hele, a ty jsi to řešil s klukama ze City? No, já jsem si on tak písal pár zpráv, jsme si vymenili a vravím, já jsem se to... A jak to brali? Tak oni, oni, oni se v prvom rádi asi tak jakože určitě těšili, druhá věc, že jim to přišlo no. asi je mega vtipné, že prostě uh, Ronaldo, jakože hráč s u United by šiel do City, věš, potopil by nás tam ještě mm. v nějakom zápase alebo něco, takže táto myšlienka jich všetkých asi trošičku uh, lákala, ani hovorit o tom, že padl Kane, a útočníka potrebují, hoci dneska vyhráli 5-0 proti Arsenalu, ale, ale chápeš, že útočníka potrebují a Ronaldo je to nejlepší, co může dostat na trhu, hej, takže boli radí, no. Boli radí, no, a samozřejmě radí za hráča, za kvalitu a potom aj za ten taký ten posmešný tento, bočí fanouši community, no. Kámo, kdyby byl Ronaldo v City, kámo, já ja bych asi... No kámo, nevím. Já bych, nevím. Já bych prostě, volen, no nevím, kámo vůbec bych dělal. Protože to je třeba, hele, u jakýhokoliv jiného hráče bych to přežil. Ale u Ronalda ne, kámo. To je jediný hráč, protože vlastně kvůli němu jsem v roce 24 prostě začal fundit United po euru v Portugalsku. A nedovedu si představit, že by byl v City, v Liverpoolu, no v jakémkoliv jiném anglickém týmu prostě. Mm. Jako absolutně to ne a, a, a už vůbec ne v City nebo v Liverpoolu. To, ale i v Chelsea, kámo, to by bylo totálně děsivý, ty vole. Prostě kdekoliv, vlastně jinde e, v Anglii. Jako, no, vůbec si to, kámo, já bych měl úplně nechuť k fotbalu, kámo, kdyby se tohle stalo. Jako reálně, jakože fakt asi jo, protože to je něco, na čem prostě vyrůstáš, víš, co to je. Ronaldo byl ten člověk, kterýmu jsem začal faní Manchesteru. Pak už samozřejmě neměníš klub, kterýmu fandíš, jo. To prostě, jak říká, Kantona vymění všechno ostatní, ale oblíbený klub, ne? Mm -hmm. A no. Ja som, ja som ako tie špekulácie to... bral akože seriózne, vravím, ako náhle sa objavilo, že 100% končí v eventu, se vravím si, on nemá nikde ísť, on pôjde tam. A vravím, akože já ja som mm. to znášel celkom dobre. Možno keby to bolo ofiko, tak by som to neznášel až tak dobré, ale na mm. to, že tie špekulácie už boli relativně silné, tak jsem to znášel OK. A to jsem byl fakt už přesvědčený, že i do toho City, ja už som ani z ničím nerátal. Potom, keď vyšla ta prvá správa, mm. že v Ray a United, vravím si OK, je to naše. Ale kokos, no to vie, keby, mali, keby malo City, Ronalda, tak byli by nezastavitelný, no, tak to... Ne, kámo, to prostě úplně zbytečný, zbytečný, mm. zbytečný dva ročníky. No, no, pra, no, no právě, čímu, tak, jsme, tak jsme to nějak vyrovnali, Ronaldo je zpět, mimochodem mám to i staty nějaké 292 zápasů. Jako, no? kámo, no, jenom, já jo, jo, jo. Jen tě k těm statistikám, ale jedna věc, uh, jak jsme říkali o tom, že Paříž by byla brutálně nabitá, kámo, tak City s Ronaldem mm. by byly dál než celá Paříž, mm. chvůle, jako. mm. To je jako jasně, je tam trojce, Neymar, Messi, Mbappé, brutalita úplně šílený, ale ten zbytek kádra Neymar, je jasný. kvalitní, ale není úplně tak přehnaný. ale z kádr City je totálně celý přehnaný a jediný, co jim chybí, je útočník. A prostě jako to, jako, to, to by byl úplně kámo, to by bylo... Jako s Kaneem jsem si říkal, že by neměl smysl hrát Premier League, zrovna by neměl smysl hrání Ligu Mistrů. <laughs> Ale možno Kane by tam viacej typologicky zapasoval ako, ako Ronaldo. Jako je to možný kámo, ale Roncek je to, to Roncek. je pravda, Roncek je Roncek. Každopádně máme ho my, ako vravím, 292 zápasů zatiaľ za United, 118 gólov, 69 asistencií. Vyhrál United prvú zlatú loptu, Ligu majstrov, tri tituly myslím v Premier League. No a jednoznačne asi sa jedná o taký, že najväčší návrat v celej historii futbalu. No a čo môžeme od toho očakávať? Tak určitě pri... no. no jenom Jenom co, co čísla v Juventusu, jaký tam má teda finální čísla? Teďka? 134 zápasů, 101 gólů. Asistencí? Nemám vypísané asistenci, je nějakých 30, okay. je to skoro jednak k jednej. 101 gólů, 134 okay, no, zápasů je podle mě šilený, kámo. <laughs> je, úplně stačí. Víš, co by mě zajímalo? Kámo, podívej se, uh, kolik dal Juventus celkem gólů? Za ty tři roky? Jo. Uh. Stačí jenom v Lize asi, ať nemusíme to... Oh. By se kolik dali gólu, víš? kolik z toho musíme jíst rátať. No jenom tři, tak počkej, tak uh, no takhle. Počkej. Není to velmi jednoduché zrátať. Já, já, já. to jednoduché. Uděláme si jenom na, na sérii A. Ale mně se možno podarí, mně se možno podarí najít uh, takou takovou jednu tabulku. A 18 Už jsem to našel. Už jsem to našel. V, v té sezóně 2000, 2000, 2018, 19. Sa podielal uh -huh. na 30 gólov 21 z so 70. Uh -huh. uh, rok na to. To si opět musím nějak posunout. Tam bude to určitě výraznější protože v prvej sezóně ho prekonal ještě Kovaliarela. <laughs> v té další mm -hmm. sekunda v té další se podělal, ne opět 31, ne 41% gólov se podělal, už mal contribution No a... V... Si vím, že to je prostě skoro polovina týmu no, no, A v tom dalším roku, to je ta už úplně posledná sezóna 2021, tam to možno bude ještě až tak najviac výrazné, protože celý, celý Juventus bol v prdeli. Dal 38%. 38%, ale bylo to brutálně skoro nejvíc z celé ligy. Takže 40% gólů. 38, 31, či kolko až 40, či jako jsme vraveli, gólu, odcházal vlastně Juventusu. Jo, jo, jo. Čo je pro mě celkom dost. A, A to je je... iba v sérii. No, jako já chápu, že Juventus se třeba vzdává velkýho platu. Mm. Nebo by že jim odpadává velký plat Ronalda ale kámo, jak nahradí jeho góly je a on tam byl dost kritizovaný kámo, ale jsem na to hodně, <laughs> no hodně zjedavej. a jsem zvědavej kámo na Juventus teďka uh, jakože brutálně ty vole, protože jak jako nahradí prakticky polovinu svých gólů z posledních tří let mm -hmm. hodně štěstí, já jsem na to fakt zvedavý. jako samozřejmě je tam teďka Allegri, ten, je tam nějaká přestavba toho kádru a teďka jsem zvědavý, kámo, já jsem mega zvědavý na čísla prostě hráčů, jako je Kiesa, Dybala. Morata. Morata asi. A přichází můj no, sekund se... z Evertonu. Na hostovačku s povinnou on, opcí on, no... na 20 milionů. Celkom dobrý přestup. Ty tak to je dokonalá částka. Mm. Jako. 20 milionů, tak to je úlet. Když do Paříž měl jít za 60. Mm, otázka, jako se chytí, no. No jasně, no. Ale, ale to je do, jako kým podle mě super přestup. A no jsem na to zvědavej. Jsem jenom zvědavej prostě, um, protože Ronaldo se jakoby kritizovala tak a že nechápu kámo. se nebychala nebychala Liga mistrů. Nejlep... No jasně, že byl nejlepší střelec z Ligy a Lukaku, který byl hypovaný ty vole, že je nejlepší úplně ty z v celé sérii a tak ani neměl tolik golů co Ronce. Hmm. A to hrál v mnohem fungujícím týmu, fakta. Uh... No, ale jsem, jsem, na to teďka jako fakt brutál, brutálně, brutálně jako zjedavý, ale to asi v ještě budeme dávat asi nějaký podcast, takže to pak s klukama asi dáme tomu nějaký měsíc třeba, ne, aby jsme viděli určitě se určitě Ano. A, a jsem zvědavý, jsem zvědavý na to. No. Jsem tak tě zvedavý. no a co týká toho Ronalda, tak <fuch> potřebovalo podle těba Manchester United? Ne, určitě ne, určitě ne. Kámo, ta ofenzíva i bez Ronalda byla výborná. Hmm. Prostě máš v útoku buď Kaványho nebo Greenwooda, prostě jednoho z nich. Vpravo Sancho, vlevo Rashford. Dokonalá dokonalý útočný trojlístek s tím, že máš na lávce buď Kaványho nebo Greenwooda. Prostě máš top hráče na lavičce. Plus je tam ještě Gramlavý Marcial, OK. A, a, zbytek hráčů úplně moc jako nepočítám. Jasně je tam Ligard, James a tak dále, ale to úplně neberu moc vážně za, ním má prostě Bruno, takže kreativita, kreativita že jo. Takže za mě vůbec jako ho nepotřebovali, ale kámo, nenecháš si ujít Ronalda za 15 milionů. Ale mě, to by ale mě by zajímalo, že či by chtěli Ronalda i v tom případě, kdyby nemali jít do City. Ne, ale... Jsem že ale ono, ono kámo. to je teda že či to byla celá taková iba hra, jakože povím poviem to i zo strany United, že necháme to pustit, že City, City, City a potom zrazu za hodinu urobíme prestup, Protože fakt to se změnilo za hodinu, že je mm -hmm. že vlastně ještě větší bomba z toho vznikla protože keby se celé, celé dva dny naťahoval United tak by už už by to možná taká bomba až nebyla ale tým, že to yeah. vlastně bylo dva dny City a za hodinu to bylo United, vypuklo ještě větší alentok, čiže kto vie možno aj taká trošku, trošku mediálna hra zo strany United, že urobíme potom zvraty a že my jsme mm. ho ukradli a Ronaldo je náš, lebo že yeah. vybuchne internet, internet je vybuchol. Alebo to možno fakt bylo tak, že už si už možno tam byl kontakt toho Mendesa zo City a povedali si, tak toto nemôžeme dopustit, možno Ronaldo nepotřebujeme, mm. ale berieme ho, alebo prostě musíme, nemôže být City. Mm. Mm, – Kámo, já nemám rád tenhle, jakoby, mm, dejme tomu nějaký reakční uh, uh, reakční vedení klubu, to znamená, hej, nechcem, aby ten hráč šel tam, tak ho vemem, ale tohle je asi jediný hráč, u kterého to chápu a já věřím, nebo jsem přesvědčený, že to byla právě spíš ta druhá varianta. Mm -hmm. že, to, že, že fakt, že oni by po něm, kámo, nešli, já tomu nevěřím. Já věřím tomu, že by po něm šli za rok že by prostě mu skončila smlouva v Juventusu, on by mohl podepsat novou a věřím, že za ten rok by po něm... Kavány skončil. Po tom, by skončil. Mm. Kavány a on by byl přirozená prostě výměna jo. Jako by za Kaványho. Že jo? A věřím tomu, tam už jsem... Ne, že úplně... Já jsem stejně čekal, že půjde do Paříže, ale tak v koutku duše jsem nějaký doufal a v nějakých podcastech jsme to i říkali, že bohusí, by se vrátil prostě mm. do United. Ale, ale podle mě by ho určitě jako teďka nekupovali, Kdyby, kdyby, nešlo o City, kámo. Podle mě, kdyby šel do Paříže, tak se do toho United nevloží, si myslím. já si to nějak myslím podobně, no, že o, asi tak v tomto směru velmi nemali na výběr. Samozřejmě, a i kdyby šel do Paříže, tak jakože bylo by to také, že byl by se možná trošku nahněvaný, že povím ty vole tak za takovou čiastku a ani to neskusili, takže jsou to asi hmm. trošku kreténí, ale o, už nech to bolo akokoľvek, každopádně Ronaldo je späť, tešíme se na to. No a teraz já ja se zvedavím, že čo, bude, čo sa bude ďalej. Teraz Fabricio Romano dával, vím, nemá to asi nějaký vplyv na Ronaldo, ale uh, neodchádza Dalot, už nikto jiný neprichádza, neprichádza vraj ani Trippier, stredný záložník, taktiež je zatiaľ ticho, uh, takže či už je hotovo, alebo nie je hotovo. A čo má zaujíma... Ja si myslím, že je kámo určite hotovo. Ten plat Ronaldo bude veľký, a, za, za, mě, za mě už, už to, no, už je hotovo? Tam jedin, jediný, co by Šestka. mohlo se změnit, jo, tak je za mě, no, no, spíš takhle, za mě je to možný odchod Pogby a náhrada za něj. Potom, Pogba ostává. Ale v momentě, no, a v momentě, kdy Pája zůstane, což to vypadá, že jo a doufám, že podepíše novou smlouvu. To je odázne. Tak, uh, to je No, snad jo, ale v momentě, kdy Pája zůstává, tak v ten moment už se potom nic dít nebude na přestupáku. A hodně by mě překvapilo, kdyby se dělo mm, teda. Mě by šestka jedna potěšila, kdyby teda přišla. Uh, ne no mě taky, <laughs> ale kam podle mě to nereálně. Mm, nech je to ktokoliv, snad Na Sky dneska přišly zprávy, že Ruben Neveš stále je v hře. Uvidíme, či prostě ještě etkový trošku zadrbe a pustí tam nějaký, nějaký rozlučkový prestup, nějaký bonusík. A Kamal, museli by přijít odchody. A, musel... a to jsem právě se povedal, že co bude nasledovat, co týká odchodů dále, Protože jednak mm. v ofenzíve je teraz pro mě extrémný pretlak hráčů. Máme tam tu šesticu. Mm. Marcial, Sancho, Greenwood, Cavani, Rashford, Ronaldo. Už z tejto mm. má to nahnuté podle mě Marcial. Uh, Víme dialo hostovačka, tam je to potvrděné vlastně Solšerom, že dialo půjde hostovat, ale je tam stále Lingard, je tam stále James je tam stále, uh, nevím, aj Donny fan de Beek hraje krídlo, respektive je alternativní, a mata. je tam stále Mata. Ako Nikto nedáte, že Mata bude mít nějakou nejakú hernu minutáž, ale má, má tam kontrakt ještě uh, na rok, mm -hmm. nějaké minutky zrejme dostane, ale uh, cez koho, keď už podle mňa aj taký Marcial, může mít tých těch pomerne málo, lebo za mě aktuálně v té hierarchii až šiestý. No jednoznačně šestý, to je jako no. suverénně. A hele, za mě jako prakticky jsou, hele, já vím, že o Marcialovi se moc nespekuluje, začal. ale za mě jsou jist, jistý odchody Lingard a Marcial. Pokud, oni, pokud jeden z nich zůstane, tak budu totálně šokovaný, protože Lingard měl výbornou minulou sezonu a bude chtít hrát. Momentálně je číslo sedm. Alebo dva za Bruna. prostě... No, dva ale potom čo s Van de Fa, Van de za mě... Hele, nevím. za, za můj, Nějaký ideál by byl reálně teďka, protože fakt je tam brutální přetlak. A já bych se vůbec nezlobil, kdyby odešel Lingard, Mata, James, Martial i Van de Beek. Všech pět. Mě to, je moc. A podle m to by lavička utrpěla. Kámo, ale. Pod nebo dobře, takhle. Jeden z dvojce Lingard, Van de Beek, aby zůstal. To ano, to, to, to musí zůstat. Je jeden z těch dvojce je Jeden z těch dvojice zůstane, ale zbylí čtyři, podle mě úplně v klidu můžou. Tak dít. James, Mata, klidu, to kámo. asi ano. Kámo, víš, to je vlastně jenom James Mata, který stejně vůbec nehrajou, co tam pekný čemu. Mm -hmm. A potom jediný, který by něco jako hrál, tak je Martial, ale dá se dobře zpeněžit. No právě. A, a po téhle sezóně, jak hrát nebude, tak už se nebude dát dobře zpeněžit. Mm -hmm. Ale já si myslím, že čtyři z téhle pětice, nebo no respektive Marcial, Linga, uh, Marcial... Mata, James by měli být 100% odchody. Ale zase na druhou stranu, hej, jeden... Mata má iba roční no. ročný kontrakt, ten platně je velký a on se tam už dáte s tím, že bude skoro iba nějakou kaučovat v kabíně. Myslím, že má tam nějakou rolu ambasádora, potom už přislíbenou a tak. Čiže osobně, jakože nemyslím si, že Mata odjde. A že ani je to nějaká záťaž. Není no, kamo... to ani nějaká záťaž a není to jo. ani. Za kolik ho predáš? Za milion? Iba nějaký směšný peněz. že no. či Mata no, jasne, odíde, no. alebo nebo neodejde, hele... je to asi menej podstatné jako to, či je Daniel James, ktorý by teoreticky mohol i za to 15 miliónov. Uplně Uplně v klidu, v klidu, úplně v niekde do, do, do Lícu, do Lícu, alebo kde, kde preferujú hmm. týchto bežcov. Uh, yeah. stále má ještě cenu, on se dá krásne speňažiť a Lingard sa dá pekne vytredovať yeah. za Declana Rajsa, alebo práve predať. Takže táto trojica je za mňa taká, že Martial, James Lingard, tam v ideálnom případě, jaké keď vieme, že odchody velmi United nejdú, dá sa zarobiť, to, no, se zarobit povím to, 700 No, 70 by se mohlo dať, no. To by je otázka. Tak to, to jako, určitě, v prípade... kámu, tak jako podle mě Lingard bude třeba za 30, že jo? Určitě no. jako. Vem si, že máš 30 Lingard, dejme tomu 15 James, i 20, já mu že James je mladý a je to, je, je bridge, že jo? Takže má, uh, jenom jak se moc to tam úplně počítá, ale myslím, že je, velký jako Takže domácí, za 20 kámo, protože je prostě domácí. To máš už 50 jenom za těhle dvou a Marciál kámo půjde taky podle mě za 30 no jako. za víc, což někde no no na 80, že jo. No možná i za víc, no. A já si myslím, že on půjde za podobnou cenu jako Lingard, protože Lingard má zase ten, že je Anglán, mm. že jo. Takže tam je nějaký ten přídavek jako navíc. Ale možná dají nějakou hostovačku s ale... jo. Bayern Mníchou. Taky možný, tak možný, Mi, to mi jako hned Ale líbilo, aby se mi ta varianta výměna uh, Lingard plus doplatek za na Rice. Alebo, Tohle, alebo jako by by za někoho, za někoho defenzivního záložníka. Nenom, že za na Rice, protože nešel by do West Hamu, ale nějakou uh, nějako vytradovat Marciala za defenzivního záložníka mě je úplně od hmm. Jo, souhlasím. Jo, jo, kámo třeba do Interu, jako teoreticky. Mně hmm. by, se třeba, kúpili jako, kdyby šel třeba za Broze. Koreu z Lacie, tam už je to asi běžně reálné. Oh. No, tak nic, no. Mm, nie do Bayernu, za Kimicha. <laughs> ne, no. strašně joky. Ale, ale tento, velmi uh, veľmi sa mi to páči, ta myšlenka predať Marciala. Sancho Greenwood, Cavani, Rashford, Ronaldo, Petica, úplne stačí a tie zvyšné, zvyšné minutky, minútky, keď pochytá uh, hoci aj ten Daniel James, tak to by som nejako, nejako prežil. No. Lebo Donny van de Beek no, na krídle. Je, a... yeah, som s tým OK. Ne, ne, ne. ne, ne. <laughs> Bol by som s tým no, OK, ne. teda. Uh, takže uvidíme, co to bude znamenat. No a hlavně, kámo, za rok bude končit Cavani no. a jeho může úplně krásně nahradit Dialo. Vím, Dialo křídlo kávání. Ale v tomto ale... případě Greenwood má... se je tak nahrad více jako na křídlo. Přesně tak, přesně tak, takže on by byl v útoku prostě Greenwood, Ronaldo a Dialo by právě mohl mohl hrát jako na křídlech, no, což doufám, že bude mít úspěšný hostování a, a vlastně jenom on nahradí Cavaniho, a nebude se muset nikdo dokupovat, no, jo? Tak stále je tam ta obrovská cenouka no. Udělala tak snáď, snáď to nebude vyhoděných 40 no to... milionových s bonusmi, alebo kolko to bylo. Pevně veríme, no to... že ne. No a o, o, povedz teraz, zostava tvoja. Preferovaná. No tak ten zbytek, tak za mě sa nic nemění, se bude hrát furt 4-2-3-1, že jo? Mm -hmm. A máš f f f v brance Henderson, uh, obrana Fambisaka, Varán Maguire, Shaw záloha... Vím, že ty na to budeš nadávat, ale za mě Mectomina i Pogba. <laughs> Proč se na to nadával, to je moje ideální záloha. <laughs> jako, no, protože, si, protože vždycky píčuješ na, na toho, na Mectomina, na šestce prostě. No a to, to je fakt, ale a... my tam nikoho jiného reálně nemáme. No já vím, no, tak, takže <laughs> tak. Potom os, ofenzivní záložník Bruno, zleva Rashford, zprava Sancho a Futoku hmm, tak to mám já, podle mě nic jiného ani nemůže. No, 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 právě vidíme, jako teraz vím, že Rushford je aktuálně out, ale vidíme aj ten variant, že prostě Pogba hraje z ľavého krídla. Uh -huh. A záloha. A to už nebude, kámo. Myslíš? Ale... To, to... Hele, možná je, je... dokud bude Rashford zraněný. To asi. asi ale kdyby to náhodou uh, Soul hrál, tak jakože odchod Marciala je jakože povinnost. Tam lebo prostě Pogba no, jasný. zabere místo. Lebo my reálne tu šestku nemáme. Mektomina je to šestko, ako si povedal, nie je. Čiže Mektomina je Pogba, hmm. za mě nie je ideálne ale ako náhle máš Pogbu na, té, na tom ľavom krídle, na tom falošnom krídle a máš za, za sebou dvojicu Fred McTominay, ktorý prostě iba presujú a tlačia, tlačia mm. ten pressing vysoko, tak to dokáže zahrať. McTominay Pogba to nemôže mm. hrať, ale McTominay Pogba to hrať nemôže. McTominay Fred Áno, mm. Pogba z ľavého krídla, Bruno na deske, Sancho správa, Roncek na hrote a ostávate vlastne na lavičke uh, tomu Rashford, Greenwood, Rashford, Cavani, kámo. Trojica, Martial musí ísť out. Kámo, ne, na Rashford nebude na lávce. Žádná šance. To spíš nebude hrát Pogba, než že bude hrát Rashford. Kámo, v žádném v světě ti Rashford nebude sedět na lavičce. Není mm. možný. Ale určitě, ale určitě možný. je to pro mě prvo, který uvidíme. Pogba na levém krídle, podle mě klidně možná i do toho nového do se Rashford nevrátí. Je to možný, ale furt bude na lávce sedět Kavány s Greenwoodem. No, že? no, to bude, to bude. A ešte aj ten Marcial v případě, ak Čiže... A ten odejde, kámo. Tak uvidíme. Zač začal zatiaľ je ticho, no. Majú ešte dva dní, dva, tři, Začal ešte ani jedna špekulácia, mm. ale tak vieme, deadline day býva šialený, tak, tak som zvedavý. Jo. Máme ešte nejakých 10 minut, môžeme sa pobaviť ešte na 5 minut o tom Kaváním, uh, ako si myslí, že bude vyzerať jeho minutáž? Bolo jasné už aj pred sezónou, že nebude hrať veľa, respektíve, lebo on má, má, problémy so zraneniami, má už aj svoj vek, mm. šetrí sa, v závěre sezóny mal fantastickou ale formu, teraz je v karanténě, covidové opatření a bla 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 bla. Kolko myslíš, že bude hrát, tam je Ronaldo? Kámo, hodně málo a je mi ho líto, milu, kavány ty vole, je to jeden... jeden z hráčů, který mám nejvíc hrát, co kdy hráli za United co odehrál jeden rok, ty vole. A je mi ho hrozně líto, ale bude hrát fakt málo, no. Za mě tahle sezóna spíš ke komu bych se dostal, tak Greenwood podle mě nebude hrát skoro vůbec v útoku. Si myslím, že Greenwood prostě bude hrát z křídla, že do útoku ho ani dávat nebude, že v útoku bude buď Roncek v drtivý většině případů, a když ne Roncek, tak Kavány nemyslím si, že Greenwood bude hrát v útoku to myslím si, že 90% zápasu odehraje z kříva hmm, asi, Hoci má fantastickou formu z obotu sezóny, ale tak jo, má, má, má. je výborný a, a do budoucna to bude číslo jedna útočník prostě, ale ještě asi jedna sezóna na Krydle bude nutná, no no, spíš dvě jako prostě k ní nebude končit hmm. za rok, že jo možná možná i pět sezóny <laughs> ale to asi až ne, uvidíme asi až ne, uvidíme ale ale pro Cavaniho to je určitě jako je, je rána bude hrát málo ale ale za mě je pro mě je možno že uvidíme Cavaniho Cavaniho s Ronaldom na hroti někdy aj spolu Nevím, že od základu ale určitě v nějakých momentech asi ano Jo, určitě je to možnost, je to možnost. Prostě nějak to tam drbneš, Luke Show potíhá celou lineu Ronce, uh, Roncek, jo. Roncek v útoku, uh, zpráva Sancho a jdeme Bombi. bomby. Uh, čo týká toho Greenwooda, ostává mu právě krídlo, za mě aktuálně zní to vtipný, ale v té hierarchii s takouto formou a s tým, jako začal, je aktuálně uh, jakože v hierarchii asi aj před Sanchom, hoci víme, že Sancho vstál nějaké velké prachy a že má potenciál mm -hmm. pravidelně hrávat, ale zatím Greenwood tam tu pravou stranu drtí, Sančovi asi ostává levá strana. No a... Jo, souhlasím s tím. Hele, hele za, za mě uh, by si ty hráči prostě měli točit primárně podle formy, mm. že bych tam nehrál na nějakou velkou hierarchii, je tam prostě ako, pět... Jako nikto, nikto, nikto nemá nemá místo jisté, fakt. Ronaldo jo. Tak Ronaldo jo, to ale fakt. zvýšok, tam prostě kámo, Sancho stal... Zvýšek stal obrovské nikdo prachy, kámo. chceli jsme ho tu 10 rokou, Vlastně od odchodu mm -hmm. Ronaldo Ronalda jsme chceli Sanča. Jako typologicky, právě křídlo a teda prostě <laughs> přijde Ronaldo všetko a Sancho prostě nemá ani jisté město v týme, to je jakože hrozné. Nemá no. Kámo jako za mě by jo. se příchod Sanča neudál, kdyby se počítal s tím, že přijde Ronaldo. Je to Ronaldo. rozmožné. Je to rozmožné. Ale s tím se asi nedátalo. Ne, u, vůbec, vůbec no. no takže Ale, zas, ale, zas ale za Ale za mě minulý rok už pozor na to, hej. Čiže Sancho byl dlouhodobý no, dlouhodobý cíl, který určitě Arsenal asi velmi velmi velmi, velmi chtěl, no určitě. A s, a s kámo bude hrát Ranet Sancho, jenom je to teďka čistě o tom, že Greenwood má famózní formu, takže ten by teďka měl být v základu, prostě dokud jí můj bude. A, a potom prostě točenka, ať prostě se točí. Z, za mě stejně to bude v útoku Ronaldo a na křídlech se bude točit trojce Rashford, Sancho, Greenwood. To podle mě bude takový ten největší, taková ta největší jakoby útočná zbraň s tím, že Kavá, Kavány bude jako primárně náhradník a Pogba taky občas asi půjde jako zleva, ale primárně bude podle mě uprostřed. A trojice hráčů na dvě pozici, jakože Greenwood, Sancho, Rashford, všetci si zahrají veľa a víme, že v minulé sezóně byl yeah. Rashford brutálně preťažovaný, z čoho vlastně i ta operace, operácia potom, potom, dopadla, protože mm -hmm. Borec už vlastně ani nevládal, nemohl a stále, stále hrál, mm -hmm. Čiže, Sancho, Greenwood, Rashford, všetci vědí zahrát, povím to na všetkých stranách, okrem toho Greenwooda, Uh, zahrajú si strašně veľa. Martial zatím s takovou formou a s takýmto nasadením to, to, to nevidím velmi dobře pro něho. A Cavani no snad každý zápas aspoň pol hodinka, to by bych byl mega spokojný, ak by to takto dopadlo. A aj Ronaldo se pro mňa možno sem tam pošetý v nějakých pohároch, FK pohára, jo, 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 určitě taky Roncek se taky bude jako šetřit. Takže on si Cavani jako ztraje, ale prostě, hele, je to skvělé. To Kto to chceš trénovat prostě. <laughs> Přesně tak, kámo, tohle je jako podle mě, co se týče hráčského obsazení, tak nejsilnější je jako asi United. Na papíry, povedzme to takto. Na papíry, na papíru, no. Jako... ne. Prostě byly, tak samozřejmě Fergusnovo týmy byly brutální, ale oni byli jako tým, ale teďka otázka samozřejmě, otázka, jak to bude fungovat a tak dále, ale tolik, jako tolik hvězd, to, to prostě United jako nikdy neměli, no. Že vždycky to bylo tak, že i když měli brutální tým a vyhráli treble, tak jo, byli tam čtyři útočníci, ale bylo jasně daný, že Socher a a potom ten, Sherringham, tak nebyli v základu, prostě to byli náhradníci. Hmm, a číslo, dala. číslo jedna, dva, no právě takže že oni byli důležitý, byli dobrý, ale byli to prostě náhradníci no. no hele já jsem na to hrozně zjedavej tromflit nepodle jako závidím lebo logicky s takýmito nákupmi už bez toho Ronalda prostě ty očekávání byly velké já sám mám velké očekávání ale s Ronaldem to ještě jde nahor ale nemůžeme zabudovat i na konkurenci, která má, má prostě brutálne týmy. Chelsea, City, prostě válec, válec. Kámo, Chelsea a City jsou hodně nabitý. No. Jako, jako kámo, první zápas Luka No, absolutně, no možná. právě. Co um, vlastně očekává, to, jaké mají ambície, protože fakt tento tým jako, je jako vynikající. Určitě boj o titul, to je jasný, no, boj, o titul, len. boj o titul je jasný. Iba jeden může získat titul vieš? a jsou a tam top konkurenti a Liverpool. Vím, že Liverpool nenakupuje, teraz se z nich možno neráta, že jsou možno v pozici trošku takého outsidera z té velké štvorky, ale stále je to mm. Liverpool, který má tam prostě Salaha, z Maného a, a, no, a Klopa. No. no a hele, to je asi taky jako to důležité, no, že... Máme no, a my fakt nejlepší za posledních x roků na papíry a zřejmě i na ihrisku to už ukazují chlapci, že prostě jsme fakt nejlepší ten za posledných x roků ale konkurencia hmm. je taktěž úplně někde Obrovská, kámo, obrovská, jako no. Hej, za mě asi furt City jsou prostě jako... a to je skrz toho Guardiolu, já prostě, já, já prostě věřím tomu Guardiolovi v té dlouhodobé ligové soutěži, no. Já asi, kdybych si měl vsadit teďka, že by to bylo taký, hej, vsad všechny svoje prachy na někoho, tak bych asi vsadil na City, furt. Mm -hmm. I bez toho útočníka, asi jo, ty vole. Ale ale to je skrz pepka, no, že, že já jemu, na Ligu mistru bych si naopak sadil všechno, že jině vyhrajou. Mm -hmm ale ty vole, v té lize asi furt bych tam dal spíš jako to City, ale podle mě jak United, tak Chelsea, tak jsou brutálně blízko, u Chelsea se teďka ještě spekuluje o tom kundem, mm -hmm. že jo, že on by ještě mohl dojít, tak to proupe úplně šílený taky, že jo. Jak budeš mít tři týmy, které podle mě budou prostě bojovat o, o, o ligu mistrů příští rok, s tím, že si ty to dojebe. <laughs> <laughs> Takže iba <laughs> dve. Ale jíba <laughs> no, jakoby by oni se dostanou daleko, ale pak to se skončí třeba v semifinále mm. nebo tak. Ne, ale, ale potom tak samozřejmě máš tam nabitou Paříž a máš tam silný Bayern, mm. že jo. A... To je petice prostě. Hele, kámo, petice je prostě jasný. A to bylo už před příchodem Ronalda. Kámo, nevím, ty očekávání jsou jako obrovský. Já, já, já hodně věřím titulu. Jakože fakt jako věřím tomu, že by se mohl... Kedy, keď atleti, už mě v nejbližších dvou rokoch. Povedzme si to úplně. Jo, jako jo, jako jo, kámo. Od, jako jak jsem viděl, že Ronaldo říkám, jdem na titul. A já doufám, že jo, samozřejmě může se stát cokoliv, může přijít zranění, ztráta formy, ty vole, tak tam vyměníš ty tři a dáš tam hnít. <laughs> Až je právě. Ale jako cokoliv jiného, než boj o titul do posledního kola, by byl za mě totální, ale extrémní zklamání s tím kádem. Hmm, souhlasím. Jako že na jedné straně kámo, jsem fanoušikom protože... toho, že kroďme očekávání, na druhé straně to asi ani nejde. Ako ty prehnané také, že hneď máme treble blbosti, to to, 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 už zabudnite na to. A tak píčo, Ale já, že... treba krotiť tie očakávania, pretože góly by sme dávali, či tam je Ronaldo, alebo není Ronaldo. S tým podľa by sme problém nemali. Mm -hmm. Ale môže tam zohrať rolu nejaký impact toho Ronalda, protože podľa mňa, keď bude ten Roncek na tom mm -hmm. ihrisku, tak ten Rashford, ten Pogba, ten Bruno, ten Greenwood budú hrať ešte o dva levely lepšie. Am... a všichni budou chtít víc tam presne, prostě Presně tak. Takže treba krknit očekávání, ale je logické, že tu jsou. A musia tu byť. protože takýto tým nemal United no. x, y rokov. Hmm. Takže. Je to tak, no. Jako... Já jsem na to, já jsem na to fakt, fakt, fakt zápas Oni... bude a, a hrozně se těším, kámo. A musíme, já, musíme nějak vymyslet ten Newcastle, já chci letět na ten Newcastle. <laughs> Taky tak. Já fakt chci být, jak se Ronaldo vrátí prostě na ten první zápas na Old Trafford a to, tam musíme být a doufám, že to nějak, někdo nějak domluvíme a že seženeme ty lístky. Tak. Kam jde tam jedna kole. <laughs> Je to tak. Kámo, nevím, já bych tam možná jel, i kdybych nesehnal lístky, vole. Protože jakoby jako na místě už je kupá nebudu vole to bude stát 100 000 vole ale ale Kámo vole možná i tam být jenom ta atmosféra okolo stadionu hmm, ty vole to je by bože pekné že já bych tam asi jako tak jako tak jel ty vole a nevím no jako že No, uvidíme, to, zkusí, zkusíme, to zkusíme nějak tohle jako pořešit potom, potom už spolu, ale já já tam hrozně jako chci na ten zápas, že mu ta atmosféra bude úplně šílená. Já jsem měl možnost jít na ten zápas s Reálem, když se Ronaldo vracel. A já jsem řekl, že nechci, že ho nechci vidět na Old Trafford v jiném drezu, než je, než je ten správný. Takže viděl jsem ho za Juventus, ale to bylo prostě italská ne, liga, že jo, vlastně. úplně, úplně jiná půda, to jsme byli spolu ale, ale si na Old Trafford jsem řekl, že ho nikdy v životě vidět v jiném dresu. Ale teď už má ten správný a podle mě je čas tam vyrazit. <laughs> Akurát, jinak mimochodem posledná zpráva, ale taká na závěr, Uh, vstoupil do hry o Amada Diala. A že stále jsou hry ještě nějaké týmy z Premier League a Bundesliga, takže Dialo určitě odchází. Holandská liga, Feynord, mm. víme, uh, pracovat s mladými hráči. Páčilo by se mm. mi to víc jako nějaká hostovačka v Championship, která se riešila ještě no, do včera, ještě, takže určitě, uvidíme. Určitě. Pojďme na to United, here we určitě go. No. Yes, yes, yes. Hele, a úplně na závěr, poslední věc. Včera, ne? Já jsem ti to už říkal, ale pro lidi. Včera jsme byli na koncertu, co jezdím, jezdím jako s Refiem, jezdíme jako a s klukama dalšími, jezdíme koncerty. Včera to bylo přesně, nahráváme to 28 odpoledne, ten přestup se vlastně tak by dofinišoval včera večer, mm -hmm. že jo. No a jeli jsme na koncert do Sokolova a úplně, co, hej, nikdo z kluků, který tam jezdí, tak ne, že fotbal je nezajímá, ale kámo, že oni, vole, ví jenom, kdo je Ronaldo a Messi, jinak neví nic, mm -hmm. kámo. Ti kluci vůbec, vů, absolutně se nebavíme o fotbale, že úplně 0%, že oni vůbec to neřeší, ne. A, a já úplně celou dobu do nich hustím říkám, kurva Ronaldo je zpátky v Manchesteru vy to vůbec nechápete a celou dobu po cestě do nich takhle hustím ne? mluvím jenom o tom no a potom právě kluci, kluci jako dávali ten koncert a třeba v půlce ne? jsem právě došel jsem zatím za, za refuem a říkám kámo řekni lidem, že Ronaldo je zpátky v Manchesteru a no, zandal, zandal že, že Ronaldo že se vrátil do Manchesteru a on pak na mě jenom takový Jej, že jsem spokojený, ne, jestli mi to stačí. A ne, to mi nestačí, chci, aby skandovali Ronaldo. <laughs> a, a, tak jsme rozkandovali celý, celý klub Sokolovi Sokolově a všichni tam skandovali Ronaldo. Boží, vám to natočení Úplně boží. Kámo, já jsem byl star včera úplně v píči, já jsem ještě teď, ale kámo, včera jsem byl úplně jako, že kámo, pro mě to bylo úplně, že hej, fakt jakože splněný úplně takový ten sen, který si myslíš, že se nikdy nestane. Já tak víš, že trošku jsme spekulovali, hej, mohl by se vrátit, ale bylo to dost sprdelé. Já jsem velmi rád, že se to udělalo tak v průběhu hodiny. Že to nebyla žádná sága, jo. Nič, prostě hodina, boom, máte, yes. máte Ronalda, dovidenia. <laughs> Pozdravujeme da Eda <Já>, <laughs> <ne, laughs> to to za, za pol dňa přestup Ronalda, <laughs> jako je brutál. A těším se teraz strašně na mediálnu kampaň, protože zatím ta tam stále iba to oficiálné vyhlásení, ale sú žádné fotky, žádný marketing jo, zatím neběží, ale když to značně na tom Facebooku jete, tak opět vybuchne internet. No, kámo, jako dres je jako jasný, no, že jo? to, a to je to. A chci si ho koupit v Manchesteru, jak tam pojedem, tak si ho tam chci koupit, nechci si ho koupit online. To se budou mít, ty no, snad se za <laughs> sobě trošičku. Prodaný. Že Prosím? snad se trošku. no snad jo, no snad jo, protože to tam kámo každý. No, že Podle mě ten den neuvidím, neuvidím nikoho v jiném než Ronaldo. Asi tak. Jestli uvidím někoho v jiném dresu než Ronaldo, jak mu řeknu, hej, vy si kopi ten správný A víš tam porci v se Bruna, víš prostě. Já prej, vy to toho Bruna, kurva, to si Ronaldo. Chudák, ne, Bruna máme, jak je rádi, je to král. No dobrý, hele, já, já budu muset, jo. budu muset končit, ale... Ronaldo zpátky. Vítězství. tak. Máte se.